secret side of me I never let you see. I keep a cage, but I can't control it. So stay away from me, the beast is ugly. I feel the rage and I just can't hold it. It's scratching on the walls, in the closet, in the halls. It comes awake and I can't control it. Hiding under the bed, in my body, in my head. Why won't somebody... Takže čus lidi, jmenuji se ZOS.cz a vlastně u dnešního videa a v dnešním videu si ukážu takový nový seriál, který by mohl nahradit Game of Thrones. Neříkám, že by to mohlo být lepší, ale myslím to tak, že pokud vlastně jste už dokoukali Game of Thrones, což každý fanoušek už musel, tak je tu takový seriál, který by vás mohl vlastně zabavit. Mohl by zabavit lidi, kteří měli rádi GOT, i lidi, kteří čekají na seriál Pán prstenů. Já jsem hodně velký fanoušek Pána prstenů a čekám na ten seriál a fakt se na něj těším. A nemám na co koukat, tak jsem objevil Sex Education. V češtině je to sexuální výchova. Nemá to tak nějakou, no, jako je tam spojitost se sexem, takže hej, pokud nejste 18 letý, takže bacha před rodičema. Jo, koukejte na to na tajňačku. Ale je to vlastně seriál o Otisovi, což je vlastně 14letý kluk, myslím, že má 14. A má kamoše Erika a začal chodit, myslím, na střední. A tam potkal holku jménem Maeve, nebo ne, tady to budete mít napsaný, protože si nepátu výslovnost a vlastně jméno. Což je holka, která se mu zalíbila a který si myslí, že na ní nemá. A vlastně ona jednou za ním přijde, že on poradil jednomu klukovi vlastně co udělat, protože ten kluk samozřejmě, když probíhá, kurva, jsem ukázal, že máme bytou baterku, dobrý. Když vlastně kluk a holka, tak se vám zvedne, vy víte co. No a on měl problémy, že mu to nešlo, tak mu Otis poradil, on se strapnil, přišel o holku i o respekt, jo, ale vlastně vydělali na tom a tak Maeve za ním chodila a říkala mu, aby se stal takovým terapeutem na škole. No, on chvilku vlastně odmítal, ale pak řekl, že jo, začal si vydělávat, protože Maeve fakt ty peníze potřebovala a on jí je dával. Samozřejmě, protože Otisovo matka se živila úplně stejně, byla sexuální terapeutka. A já to tady úplně nechci rozebírat, vlastně dám vám odkaz na top seriály. To je stránka, přes který koukám na skoro všechny seriály. Na Grima, Game of Thrones jsem koukal, teďka koukám na Sex Education, můžete se podívat taky, je to skvělý seriál. V popisku budete mít odkaz na top seriály. Zatím ten seriál má jednu sérii a 8 dílů a jo, je to vlastně nový, je to od 2019, je to fakt nový seriál. A myslím si, že má velkou šanci prorazit. Ok, já jsem rád, že jste se na tohle video podívali. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Pokud u mě máte odběr, dejte odběr. A my se uvidíme příště, takže čus. It's a song for the broken hearted.